Tak, zdravím všechny příznivce mašinek. Rád bych vám ukázal nějaký video ze svých tratí, které jsem postavil v této hře. Hra je velmi zajímavá, strategicky někdy náročná, někdy ne. Záleží, co člověk už umí a co ne. Tak, tady se nacházíme na pile, která vyrábí dřevo. Celá mapa je dosti složitá, ale funguje veškerý průmysl, mapa vydělává a je potřeba neustále něco upravovat nebo zlepšovat. Řešení jednotlivých nádraží při vícekolejném používám tento systém, jsem někde našel, okopíroval, možná upravil. Při dvoukolejném používám systém tak, aby mohl vlak vlastně na kteroukoliv kolej, která je volná samozřejmě. U hry mašinky se mi líbí některé detaily, jako například tady, kde důl na rudu. Vždycky běhne plnej vozík, vysype se, i když vypadá by prázdnej, a zase jde naplnit. Tak tady máme jeden z mých nejdelších vlaků. Zkoušku dal dohromady o třech lokomotivách a snad 15 nebo kolika vagonech. Na každém nádraží samozřejmě dochází k výstupu a nástupu lidí, tím i k vydělávání zelených žetonů nebo peněz. U některých nádraží je problém udělat tak, aby si nám tam vlaky nezasekávaly. Tak jsem to musel třeba zkombinovat. Budu ještě části předělávat, protože tady zkouším nové uspořádání při šesti kolejích, jakoby nádraží. To má jen nevýhodu, že nemůžu tam, i kdyby to bylo nádraží, jako vylepšovat, protože hlásí příliš velké. A tady je křížení, který taky poskytuje vlastně vlaku možnost kam na kteroukoliv kolej a z kterýkoliv kolej zase se vrátit na tu odchozí. A je to potřeba ještě upravit, budu to zkoušet v příštím videu, vám to ukážu, jak jsem to vyřešil. Tady je vlastně jen takový zkušební okruh. Tady je řešení továrny, která potřebuje dřevo, naftu a železo. Některé vychytávky je problém tady, například ropné vrty, které jsou vysoko na kopci. A abych nemusel přebudovávat veškerý systém, teda terén, tak jsem to vyřešil třinásobným třikolejovým nádražím a dvojkolejka, která jde obousměrně. Vlaky se střídají tady na odbočkách.
Jo. Protože do takové rafinérie je potřeba minimálně 3 vlaky, aby vozili, a ještě je to málo. Tak tu máme ještě jednu rafinérii, kterým jezdí vlaky s dvouma lokomotivama, delší. Mám slabší počítač a proto ta kvalita rozlišení není úplně nejlepší. Musel jsem ubrat, aby to vůbec stíhal ten můj počítač, protože to místa mají takový trhaný. Hlavně když pustím sledování vlaku, jako například momentálně teď, které vyhýbání anebo křižování řeší mostama, jiné tunelem, protože jakmile se začnou tratě křižovat, tak se to tam našmodrchá a nejde to vyřešit. Tady koukám, že už nádraží uhelný důl nestíhá vyrábět. A to už mám vylepšení, ještě víc ve úštol nemám. My jsme mohli vyzkoušet. Tady je slévárna. Sléváren bývá taky problém, protože tam musí jezdit hodně vlaků a hodně zase odjíždět. Tady jsem to zkoušel řešit komplikovaně, ale funguje to. Tady máme jeden z dlouhých vlaků, který jede pro ropu. Jsou také hezky udělaný. To jak obrazově, tak zvukově. A tady bude vidět, jak se zavírá jednotlivý nápustě. A když budou zavřeny všechny, tak se vlak otočí. Pojede do rafinérie ke zpracování. Hezký zvuk i mašin. Tak, jak náhodně naskakují jednotlivý průmysly, jako tady například ropné vrty, tak pak se musí řešit otázka, jak se k ním dostat, když už je vlastně všechno zastavěné. Tady se objevili, vlastně ty tam byly už ze začátku, ale dostal jsem se k ním až
řešil jsem je ke konci, proto jsem musel tady udělat poměrně dlouhý most přes jezero, což ovšem nic nemění na situaci. Že se vlastní dovoz ropy nespožuje zase vyhýbání jednotlivých vlaků, protože to je jednokolejka. Na druhou stranu se mi tady objevila továrna a musel jsem tady vyřešit víc kolejí. A tady je vlastně takový jednoduše vyřešený křížení s tím, že tady mi jezdí vlaky pro naftu hotovou nebo ropné produkty, které z rafinérie vozejí do závodu.